Krásný den, já jsem Zlata Biedermanová a toto je můj a taky trochu váš podcast PR-oviny. Rozhovory s lidmi, kteří o PR a komunikaci opravdu něco vědí. O PR jasně a na rovinu. Žena, která přežila znásilnění, drogy i ulici. Dnes pomáhá ostatním najít jejich sílu. Se svým mužem založili moderní sebeobranu, kde učí, že obrana nezačíná pěstí, ale komunikací. Jak z traumatu udělat poslání? Jak z bolesti vybudovat značku a jak mluvit o věcech, o kterých se většina lidí bojí mluvit. O tom si dnes budu povídat s Jasmínou Houdek v dalším díle PR-ovin. Krásný den, Jasmíno. Dobrý den, ahoj, pojďme na to. A já moc děkuju, že jsi dorazila do PR-ovin a věnovala si mě a našim posluchačům a divákům svůj čas, protože jak vždycky říkám, to je to nejcennější, co máme, takže díky. A Jasmíno, ty si první rozhovor dala, nebo s tebou vyšel, jestli jsem si dobře zjistila, někdy v roce 2018. A od té doby se o tobě mluví napříč médii. Jo? Co se stalo, že si doslova přes noc se stala mediální hvězdou? Protože to byl raketový start. Nesouhlasím. Já si nemyslím, že se to stalo přes noc. Protože ty možná vidíš titulní stránky časáku, kde je můj obličej, nebo vidíš pořad v České televizi, nebo film, který o mě vznikl v České televizi, ale to trvalo dlouhý roky. A jak dlouho to trvalo teda? Co? Než se to stalo takhle jako hvězdný, takhle tak, že v uvozovkách ráno vstaneš a máš tam 3 nabídky na rozhovor. Od začátku toho, co jsem začala učit, tak třeba 5 let. Mm-hmm. A já si to vysvětluju tím, že moderní sebeobrana nejsou jenom kurzy, ale jako spíš hnutí. A učíme lidi, jak se za sebe postavit. A samozřejmě naše největší služba jsou ty kurzy, kde já jsem měla možnost se učit nějakou třeba rétoriku nebo vystupování, aniž bych si to uvědomovala, ale měla jsem tam partu žen a potřebovala jsem jim předat nějaký nástroje, jak si hájit osobní hranice, jak říct ne, jak si všimnout toho, že se něco divného děje. A to, že jsem to propojila s médií, už byl jenom další přirozený krok. Mm-hmm. Mm-hmm. A jak to vypadá dnes? Je to opravdu tak, že ráno vstaneš a máš 3 nabídky k rozhovoru? Jak tě ta média dnes přijímají po té době té vlastně výborné komunikace? Je pro mě jednodušší jim vysvětlit, když chci něco sdělit. Protože před 10 lety, což moderní sebeobrana funguje nějakých 10-11 let, tak to téma nikdo neznal. A já si troufám tvrdit, že já jsem mu dala to jméno. Že dneska, když se řekne sebeobrana, tak si sice drtivá většina lidí furt představí nějaký karate a sazování se na zem a válení se po zemi. Ale hodně lidí už si představí konkrétní brand a to je moderní sebeobrana. Mm-hmm. A už lidi říkají, jo, sebeobrana, moderní sebeobrana, že my jsme vlastně vymysleli úplně nový fenomén, protože jsme se chtěli odlišit. Nechtěli jsme dělat tradiční sebeobranu, protože ta řeší útok. To, když už tě někdo škrtí, co máš dělat. To, když už tě někdo bije, co máš udělat za chmat, za nějakou páku. A my jsme potřebovali vymyslet něco novýho, něco, co tady ještě nebylo. Něco novýho, moderního. A bum, moderní sebeobrana. A zatím vidí hlavně tebe. Není to líto tvému muži třeba? On je taky dost vidět. A my to máme nebo to se tak přirozeně rozdělilo, že on je ten odborník a já jsem ta divoká. A to do sebe skvěle zapadá. Ale zároveň si to umíme velmi dobře vyčenžovat, že on je někdy ten divoký a já jsem ta odbornice. Tak hlavně, že to máte doma pořešený, je to hezký. Doma takhle. Už to pořešený máme, ano. A kolik lidí už prošlo vašimi kurzy moderní sebeobrany a kdo na ně třeba nejčastěji chodí? Ročně ty kurzy navštíví zhruba 8 000 lidí. S tím, že samozřejmě to tak nebylo vždycky, ale ten zásah byl jinde, protože, jak říkám, to nejsou jenom kurzy, ale třeba píšeme knihy, nebo jsme měli třeba rozhovor, měli jsme seriál v Českém rozhlase, který měl obrovský, jako, já nevím, jestli 100 000 nebo milionový, nevím, to je jedno, zásah a máme vlastní sociální sítě, takže tu osvětu šíříme na vícero lidí, než jenom ty, co přijdou na ten kurz. No a typově, co k nám lidi chodí, tak je to přesně půl na půl. Půlka lidí jsou ti, kteří se chtějí naučit prevenci, ještě se jim nikdy nic nestalo, ale berou to jako
důležitý skills do svého života. Stejně jako si třeba myslí, že dobrý mít řidičák nebo umět dát první pomoc, tak vnímají to, že ta sebeobrana k tomu taky patří. Být nějak odolný, připravený, mít se dobře, cítit se dobře. No ale druhá půlka lidí, která nás navštěvuje, tak jsou ti, co už mají nějakou zkušenost. Co třeba potkali onanistu, nebo co měli v práci toxického šéfa, nebo co byli znásilnění, nebo je někdo pronásledoval. A tyhle lidi už chtějí ošetřit ty situace, protože se sami sebe ptají, co mám dělat, když by se mi to zase příště stalo. Takže je to přesně půl na půl. Ty tuhle zkušenost bohužel máš se znásilněním. A ten tvůj příběh je ohromně silný. Jak jsi vlastně dokázala komunikovat takhle těžký téma tak, že to z tebe udělalo tu autoritu a nezůstáváš v té pozici té oběti, což je teda jako obdivuhodný a skvělý, protože to nedokáže samozřejmě každej. No mě dost pomohly ty kurzy, kde jsem učila, nebo ty přednášky, kde jsem přednášela, nebo když jsem školila ve firmách, protože já těm lidem chci předat informace o tom, co je to násilí. Jak to skutečně vypadá, kdo se ho dopouští a jak se potom cítíte. A mluvit o tom skrz můj příběh bylo pro ty lidi obrovsky posilující a snadno pochopitelný. Prostě to tam dorazilo, ta informace, protože, jak jsem to říkala, že polovina lidí už jsou ti, co to zažili a půlka, co to mají jako prevenci, tak tam vždycky na tom kurzu je polovina lidí, co to má taky za sebou. A já jsem aplikovala ty principy, které taky učím. To je to sdílení, mluvit o tom, ukázat na problém, tím od sebe odklonuješ pocit viny, pocit hanby, pocit studu a tím pádem se za sebe postavit. A to samé jsem aplikovala v těch médiích, že když jsem šla někam na rozhovor, tak jsem předem věděla, co chci říct za message. Mně nešlo o to se tam vyblit a ošetřit si tam svoji bolest. To já už jsem dávno ošetřený měla, bez toho by to taky nešlo, jako mluvit v médiích o tak těžké zkušenosti, bez toho, aniž bys to měla ošetřený pomocí terapie, nejde, protože by se tam rozbila. Brečela bys a byla bys rozbitá třeba mnoho týdnů, mnoho měsíců ještě potom. A já jsem šla s jasným cílem. Já jsem chtěla udělat osvětu. Mně nešlo o to být mediálně známá. Já jsem vždycky chtěla pomoct lidem a pomoct obětem a dát těm obětem sílu, dát jim nějaké nástroje a dát nástroje těm lidem, kterým se to ještě nestalo, aby se jim to nestalo. A jaká je tedy ta hlavní zpráva, se kterou ty vždy do těch médií jdeš? Co chceš říct těm divákům, posluchačům, čtenářům? Že vám pravděpodobně ublíží někdo, koho znáte, někdo, koho třeba máte i rádi a někdo, komu i tykáte, tedy někdo blízký. A druhá zpráva, kterou chci lidem předávat, je, že to dokážete, že to zvládnete se za sebe postavit, že stejně tak, jako to někteří lidi můžou obdivovat u mě, že já jsem tak kurážná, drzá holka, tak stejně tak to můžete umět vy, protože to jsou nástroje, to jsou dovednosti a dovednost se dá naučit. Jaká je ta věta nebo to slovo? Jsme sice v PR-ovinách, ale PR-oviny jsou o komunikaci a tohle téma je teda hodně o komunikaci. Jaká je ta věta, kterou se vymezím, kterou se za sebe postavím? Ta věta by měla být jednoduchá, srozumitelná a snadno vybavitelná. A třeba moje nejoblíbenější věta, moje nejoblíbenější slovo je ne. Důrazný, silný a jednoduchý ne. Protože to jsme schopni si opravdu vybavit kdykoliv. Protože v momentu, kdy se ti děje nějaká situace, kdy se potřebuješ za sebe postavit, kdy potřebuješ umět slovní sebeobranu, tak první musíš vědět, že se vůbec můžeš ozvat. Že na to máš právo. A teprve tehdy ty jsi schopná to skutečně říct, protože ty situace, kdy se nám to děje, ať už když jsme v práci a někdo na nás valí úkoly navíc, i když už je to nad rámec našich pracovních hodin, nebo když nás někdo posílá do kuchyňky udělat kafe, i když to není v popisu naší práce, nebo když prezentujeme někde na poradě a furt nám do toho někdo háže vidle, skáče nám do řeči, nebo to nějak shazuje, tak ty to víš, že to je špatně.
Ale říkáš si, můžu já se tady ozvat, co se potom stane? Nevyhodí mě třeba? Nevyhodí mě, nepřijdu o ty benefity, ne, že nevyhodí, tam je ještě jiná obava, tam je obava toho, že tě vyloučí z toho kolektivu, že ty budeš ta potížistka, protože tady my ty forky přece děláme. No, tak my posilujeme lidi v tom, že když se chtějí ozvat, tak můžou. A pro lidi je pak snazší dosahovat třeba toho, co chtějí, ať už jako v pracovním životě, nebo v soukromém, v rodinném a podobně. Tudíž dá se to naučit. No jasně. A měli bychom se to naučit. Je to nějaká dovednost, kde si řekneme, budeme teď říkat ne, velmi důrazně, aby ve chvíli, kdy to bude potřeba, ať je ta chvíle jakákoliv, jsme to uměli prostě říct. Jo, já jsem se to třeba musela učit dlouhý roky. No, jak dlouho tobě trvalo, než tohle dokázala? Říct to v uvozovkách obyčejné ne? Já bych řekla, že furt se to učím, protože furt to není 100% jistota a možná nebude ani nikdy, víš, protože vždycky přijde situace a ta situace je pokaždé nová. Ona je pokaždé taková, že si řekneš, ježiš, to jsme ale na kurzu nebrali, protože my tam trénujeme v modelových situacích a ve scénářích, ale nemůžeme tam samozřejmě ukázat všechno, protože ten život je tak pestrý a vždycky tě může vykolejit někdo novej. Já nevím, přijede kurýr, doveze ti balík a řekne něco oplzlýho, třeba bude komentovat tvoji teplákovku a ptát se na to, jestli máš pod tím spodní prádlo. Já nevím. Nikdy předtím by tě to nenapadlo, ale najednou je ta situace tady. A co teď s tím? Takže i mně se to stává, že mě to někdy vykolejí. I mně se stává, že já v těch situacích zamrzám. Že udělám takový to, jako že se najednou zaseknu a nevím, co říct. Ale vždycky mi tam nahodí ten mozek. Udělej to, co učíš, ty vole, to už umíš. Ne. To je ta první věta. A pak můžu říct něco dalšího. Třeba takhle se mnou nemluvte, to je nevhodný. Víš? Ale je důležitý to mít natrénovaný. A já chci mluvit o tom, že pro mě to je taky těžký. Třeba včera jsem musela za sebe postavit skrz online komunikaci, protože někdo z médií po mně chtěl rozhovor na téma znásilnění a mých pocitů a o mé mámě a o mém otci. Já jsem říkala, já už o tom nechci mluvit. Já už potřebuju další level a už chci mluvit o prevenci, o posílení a ten příběh můžeme se ho ťuknout, ale jenom odrazit a pojďme zase dál. A jak jsi teda na tohle šla i vzhledem k tomu, že to jsou média a aby si v úzovkách nezavřela ty dveře do toho média. Toho se taky, třeba moji klienti se toho velmi bojí, takže my řešíme taky, jak říci slušnou formou tady ne, prosím. No, první je dobrý si uvědomit, že oni se ty dveře skutečně můžou zavřít. Ano. A počítat s tím. Ale zároveň, když s tím počítáš, tak tě to tolik nesemele, tak tě to tolik nezraní, protože já se nikdy nenechám tlačit do něčeho, co mi nesedí. Často v médiích třeba se mě ptali na otázky, na které já jsem nechtěla odpovídat a já jsem to dokázala otočit, jakože jsem na tu otázku neodpověděla a začala jsem pokládat jinou otázku, na kterou jsem si hned... Ano, ale protože ano, jsme ti komunikátoři, kteří v tuhle chvíli, kterou tam sedí s novinářem, tak ale oni odpovídají, takže vlastně je to na tobě. Je to těžký, protože mockrát se mi taky stalo, že se mě někdo v médiích ptal a nebyl to živý rozhovor, takže nemusela jsem jet non-stop. Dalo se to klidně stopnout, ale já jsem cítila povinnost, že na to musím odpovídat. Že jsem tady od toho, že on se teď ptá, je to seriózní médium, není to žádný bulvár nebo zahrada a květiny, takže musím odpovědět. A tak pak jsem si uvědomila, jako nemusím vlastně. A zpětně jsem si říkala, příště to udělám jinak. No a zrovna k tomu včerejšku jsem to musela té paní zopakovat 3krát, takže já jsem během včerejška musela říct 3krát ne jednomu člověku. A pak jsem si říkala, ještě jednou napíše, že to tam patří a že bez toho ty otázky nebudou spolu fungovat, tak jí řeknu, nezlobte se, ale rozhovor neposkytnu. A nakonec to dobře dopadlo a rozhovor bude. Takže jsi to ustála i bez těch otázek. No ustála, ale taky pojďme se bavit, co to znamená ustát, protože mě z toho bylo velmi těžko a třeba Pavel, můj manžel, mě musel v uvozovkách zase zachraňovat. On přišel, viděl, že já zase... A on co je? Říkám, zase mě někdo tlačí, prostě ať zase mluvím o těch drogách, o tom heroinu, o té mámě, já už o tom mluvit nechci, já už chci jít dál.
No, tak co budeš dělat? Já jsem jí to napsala, ona mi ještě neodepsala. A to bylo nejhorší. Ona mi neodepsala, rozumíš? Já jsem si čekáme. Říkala, no jasně, ale tak ona neodepsala třeba protože měla poradu, nebo já nevím. Šla na to, ale prostě v tuhle chvíli to nešlo. No ona neodepisovala několik hodin, takže to by byl spíš průjem, než jen tak jako po toaleta. Ale rozumíš, člověk si říká, tak na to kašle, jako ghostuje to, aby mě tím mohla překvapit. Tohle všechno ti jede v hlavě. To je docela běžný pro lidi mýho typu a já jsem citlivá květinka. A bylo to nepříjemný. A musela jsem jít třeba ven na procházku do lesa a přemýšlet si o tom. A ona až večer mi poslala znovu změněný ty otázky a ani jedna otázka nebyla o mé minulosti nebo o mým traumatu. To je skvělý. No to je skvělý, ale vyhrála jsem po mnoha jako hodinách. Ale v uvozovkách vyhrála si a budeš komunikovat tak, jak ty potřebuješ a chceš, takže to je perfektní. Ale je to extrémně těžký a myslím si, že tohle by lidi měli vědět, jako, tak si to nastavte si hranice, řekněte ne. Já jsem sice tohle aplikovala, to, co učím, ale pojďme mluvit o tom, že to je sakra těžký, že jako to, že ty si nastavíš hranice a řekneš ne, nezlobte se, tohle je mi nepříjemný, pojďme se soustředit na tyto otázky. Neznamená, že ty ucítíš jako pocit vítězství a síly hned, no vůbec. Jako. Určitě. No. Jak se ti komunikuje třeba na takových sociálních sítích? Ty o tom dost mluvíš. Mě by zajímalo, jak tam se vyhranit na sociálních sítích a kolik času třeba ty tomuhle věnuješ? No, mně přijde fér říct, že já nemám žádný sociální sítě. Máme firemní, moderní sebeobranu, ale tu nespravuju já. A já osobně tam nemám ani přístup a když se tam chci podívat, tak musím přes mobil svého manžela, což dělám, protože tam chodí zprávy, nebo jsou tam zprávy určené přímo mě a na ty odpovídám, nebo velmi často nahrávám hlasovky lidem a občas odpovídám i v těch komentářích. A jedinou sociální síť, kterou já mám, tak je linkáč, LinkedIn. A já na těch sociálních sítích nejsem, protože mě to nedělalo dobře. Mě si ten algoritmus velmi dobře našel a já jsem to neuměla ukočírovat a trávila jsem tam dlouhé hodiny. A nedělalo mi to dobře, protože jsem potřebovala pracovat, chtěla jsem vychovávat své malé dítě a ty socky mi to brali. Takže já vlastně na těch sociálních sítích našich příliš nekomunikuju. Mám dohled nad vším, co pustíme ven, protože máme Slack, máme Todoist, kde jsou všechny moje nápady, naše nápady, moje a Pavla. A tam to samozřejmě dáváme dohromady, ale že bych to já poslala nebo stříhala, nebo titul vůbec. A kolik času třeba věnuješ tomu LinkedInu? Ty jsi velmi aktivní na LinkedInu. Takhle, byla jsi velmi aktivní, pak jsi se odmlčela a teď si myslím, že se tam zase nějakým způsobem aktivněji vracíš. A kolik času ti třeba zabere napsání jednoho příspěvku? Kolik hodin? No jestli jsou to hodiny, tak to budou hodiny. Jak to vlastně vypadá? Napsání jednoho příspěvku na LinkedIn. No napsání jednoho příspěvku vypadá tak, že mám nápad a když se mi rozjede flow, to je ten pocit toho, že to je velmi správně, že začnu cítit takovou vibraci v těle, což když se mi děje, tak vím, že jdu správně a že to nemám pustit. A v tento moment si vezmu mobil a nahrávám ty myšlenky a pak to dávám dohromady. Pak to píšu, pak to nechám uležet a druhý den se k tomu vrátím. A udělám tam ještě poslední změny a pak to vydávám ven. Máš na tohle nějakou strategii, kterou prostě komunikuješ s nějakým kolegou, který ti tam třeba ty příspěvky dává, nebo všechno tohle si děláš sama? Ne, všechno na linkáči si dělám sama, jenom když jsem teď třeba dělala příspěvek o tom, že jsem byla CEO, tak tím, že se to dotýkalo přímo lidí z týmu nebo naší firmy, tak jsem to dávala nahlídnout Pavlovi, protože jsem chtěla zpětnou vazbu, protože jsem prostě nechtěla něco pokazit. Chtěla jsem mít jistotu, že to říkám správně a že tím nepoškodím třeba náladu v týmu, protože to je nesmírně důležitý. I když je to moje sociální síť a můžu si tam v uvozovkách dělat, co chci, tak já o tom takhle přemýšlím, že nechci poškodit třeba ty lidi, už vůbec ne ten brand moderní sebeobrana. A když jsme u toho brandu, jak ty jsi vybudovala ten osobní brand? Třeba na tom LinkedInu, který jako je velmi dobrý pro profesní komunikaci. A jak je to tam vlastně s balancováním toho tvého osobního příběhu a třeba té profesní autority?
Přijde mi nutný zmínit, že já jsem do nedávna vůbec nevěděla, co to je osobní brand. A když to někde znělo, tak jsem si říkala, co to jako je. A všichni mi říkali, jak to ty máš? A já říkám, kde? No a tady. A říkám, OK, jako fakt jsem nevěděla. A naučili jste mě to vy, lidi z Linkáče, že se tohle slovní spojení používá. A já jsem o tom nikdy nepřemýšlela strategicky, jako hej, teď budu já tady drzá, budu vám tady říkat, jak se máte za sebe postavit. Ne. Na prvním, nebo proč jsem úspěšná, nebo proč to lidi vnímají, jako že jsem úspěšná, tak jsou dvě věci. První je, že máme v moderní sebeobraně prostě skvělou metodiku a skvělý know-how. Takže tam mám odbornost. A druhá věc je, že mě lidi vnímají, že mě znají, že jsem jejich kámojda a že je se mnou sranda, což je pravda. Tak ty jsi říkala na začátku, než jsme začali dneska mluvit, že je takový slovo, který se hodně rozmohlo a to je autenticita. A to já mám. Prostě seš sama sebou. Jsem sama sebou, přesně tak. A já myslím, že ty jsi mě zažila asi 2krát někde na konferenci, kde jsem měla speech, tak vidíš, jak to vypadá. A to není plánovaný. A spousta z těch věcí není naplánovaných, který tam jako jsou ty humory, nebo ty trapasy, ty přešlapy, nebo to, když začnou lidi říkají, ty máš plamený projev. A to já si představím, že mám megafon a že to těm lidem musím prostě všechno teď říct, ale aby se to dozvěděli. Ale to tak vypadá, ti jenom chci říct. Já jsem dneska hrozně ráda, že si v klidu musím použít tohle spojení s tebou, protože jsi strašně energický člověk. A já jsem tě zažila na poslední konferenci Inspire Impact Women a seděla jsem v předposlední řadě. A když jsi to tam rozjela, tak já jsem normálně udělala takovej ten pohyb, že jsem si ještě odsedla, protože ten příliv té energie, to bylo mé tsunami. A já jsem se musela úplně usmát a říkám, přišla Jasmína. Sorry, nechtěla jsem tě šoupnout. Ano, takže ten příval energie, což je teda jako ale velmi obdivuhodný po tom všem, co jsi zažila a kam v tom životě jdeš, takže vlastně je to strašně skvělé. Je a myslím si, že samo o sobě by to ale nefungovalo, protože já mám vždycky se opřu o nějaký data, nebo že lidi učím nástroje, že to je opřený o tohle, protože samo o sobě by to mohlo být třeba jenom trapný, nebo nemístný, nebo pološílený, ale s tím, že já mám výbornou metodiku, tak to pasuje, tak to do sebe úplně zaklaplo. Pojďme k té sebeobraně na sociálních sítích. Jak se ty bráníš a jak by se lidi měli bránit těm hrůzostrašnostem, které se třeba na sociálních sítích dějí? Tobě někteří lidi odpovídají teda velmi, to zlo v tu chvíli nemá obsažnost, jako to slovo, co lidi dokážou napsat. To je pravda. Jak se tomu bránit tak, aby jsme jako byli úspěšní, aby jsme tyhle lidi odklonili? Teda když nezvolíme způsob blokovat nebo něco podobného. No já bych použila první princip moderní sebeobrany a to je sdílení. To, že o tom mluvíš. Já neříkám jako vyprint screenovat to a dát to na socky, ne. Pojďme se o tom bavit. O tom, co ti kdo napsal a co tobě to způsobuje. Když to budeš sdílet s nějakou svojí kámoškou, nebo kolegyní, nebo partnerem, nebo manželem, to je jedno, tak a ten člověk má dobře nastavené hodnoty, není to prostě blbec, tak ten člověk tě minimálně vyslechne a v druhém kroku ho společně s tebou odsoudí, že řekne, to je ale blbec úplnej, jako to se přece nedělá, někomu nadávat. Drtivá většina lidí bude mít tady tu podporu. A kdyby ne, tak vás chci poprosit, kdyby se vám někdy někdo svěřoval s tím, co ho trápí, tak jenom naslouchejte. I když nevíte, co říct, tak jenom naslouchejte, to stačí. To stačí. Tomu člověku velmi pomůžete, to, že ho slyšíte a třeba řekněte, to muselo být těžký. A on vám řekne, no jo, bylo, protože ty potřebuješ mít ujištění v tom, že v tom nejsi sama. A nejsi nikdy. Jako těžké věci na sociálních sítích, hejty, nenávist, blbé poznámky, manipulativní komentáře, tak to všechno je velmi náročné a je super to s někým sdílet. A mám to komentovat na těch sociálních sítích? Mám na tenhle výlev, který tam člověk napíše, reagovat, že mu odepíšu? Já to na tom linkáči to dělám, ale dělám to pro lidi, kteří to budou číst. Já nikdy neodpovídám tomu člověku, i když to tak vypadá, i když použiju jeho jméno, ukazuju na něj v tom komentáři, tak ve skutečnosti nikdy neodpovídám mu, ale odpovídám těm lidem, kteří to čtou. Protože
Mně nejde o to vysvětlit něco mu, protože já pravděpodobně nezměním. A já ho ani změnit nechci. Já chci, aby to chápali ty lidi okolo. Což se taky v drtivé většině případech stává, že nějaký nevhodný komentář, který nemusí být prvoplánově sprostý, protože tam je to jasný. Kéžby, každý napsal, jdi do háje, seš úplně trapná a hnusná. Kéžby, protože to je jasný. Ale to tam většinou není. A ty to taky znáš, že jo? To jsou komentáře typu no tak něco takového se divím, že vás to živí. Ta asi čerpáte ty dotace docela efektivně a blablabla. Že to je takový podprahový podkopávání nohou a tvojí autority a toho, co děláš. A tam já vysvětluju pro ty lidi, aby chápali, jak to je. A v drtivé většině příkladech se opravdu stane to, že ten jeho komentář má 2 lajky a můj třeba 50. A teď mluvíme o tom, jak se chovají dospělí lidé, ale mě by hrozně zajímalo v dnešní době, jak naučit třeba děti, zvlášť třeba děti na 1. stupni, kteří jdou do školy a někdo tam je nějakým způsobem ohrožuje, ať už jde o šikanu, komunikaci a tak dále. Ty máš malou dceru. Jak jste jí třeba vyzbrojili v uvozovkách do té školy, jakými informacemi, aby tohle ten človíček jako zvládnul? Jak má reagovat? No já jsem svoji dceru, která je dneska 7 let, tak já jsem ji učila sebeobranu už od miminka. Už když to bylo malé mimi. A dělala jsem to tak, že jsem ji učila, že její tělíčko patří jenom jí a že její ne, který nemusí být vyjádřený tím slovem, když ještě neumí mluvit, ale třeba kýváním hlavičkou nebo ručičkama, takhle, že jako mává, dává mi najevo v gestu, že nechce, tak jsem to respektovala. A tím jsem začínala, protože jsem chtěla, aby věděla, že to, že jdeme k paní doktorce a paní doktorka jí dělá preventivní prohlídku, která je vždycky jednou za rok, neznamená, že automaticky se má svlíct. Prostě paní doktorka by jí to měla vysvětlit, co se teď bude dít, jak na ní bude sahat, proč ty věci dělá. A když to paní doktorka neuměla, tak jsem tam tím hlasem byla já, protože já jako rodič jsem od toho, abych to dítě vedla a abych se ho zastala nebo ho podpořila. Takže tímto způsobem jsem to dělala. A když třeba babička nebo jiný prarodič nebo děda chtěli naší Mariance dát pusu a ona se nechtěla mazlit a vyjádřila to tak, že já jsem to poznala, tak jsem řekla, ona vám teď řekla, že nechce, tak chviličku počkejte, ale teď ji nechte. A tak, aby to ta Marianka slyšela. A to jí dodávalo odvahu, že aha, takže já když něco nechci, tak je to v pořádku. A když se tohle malé dítě naučí odmítnout i někoho tak milovaného, jako je ta babička s tím dědou, který jsou nejlepší na světě a jsou, tak pak pro ní nebude problém v dospělém věku, až jí bude 15-16 odmítnout nějakýho týpka, který bude nutit třeba do orálního sexu. Protože tady to začíná. A jak to udělat třeba v té 1., 2., 3. třídě, kde ty děti, to víme a to je neměnné, si dokážou říct a udělat spoustu věcí, které dospělí nedokážou. A když tam bude nějaký chlapeček, holčička, která prostě řekne tady dej mi svačinu, nebo já nevím co, tady sedět nebudeš, a ty máš vošklivou mikinu, cokoliv, co vlastně může ublížit tomu děcku a co my jsme si myslím všichni prožili. Akorát tenkrát se tomu neříkalo šikana. Tak jak by ty děcka měly reagovat, aby to bylo v pohodě, aby oni se zastali sami sebe, ale i v rámci toho kolektivu to bylo fajn? Opět lidi, když jim říkáme, že děláme kurzy pro děti, tak se ptají, a jako to je tam učíte dávat ránu. Jako učíme, ale zase nezačínáme tím. A tady funguje princip moderní sebeobrany, který už jsem dneska jednou zmínila, a to je to sdílení. To znamená, že když mně se děje něco, co je mi hodně nepříjemný, tak moje sebeobrana je ta, že to řeknu. Pokud můžu, věřím jí, tak paní učitelce, pokud to tak úplně není, tak doma mamince, tatínkovi, nebo babičce, nebo dědovi, nebo někomu jinému, koho to dítě v okolí má, a vždycky někoho takového má. A to funguje, protože my jsme měli zkušenost, kdy se tomu našemu děťátku už ve školce dělo příkoří a ona použila tuhle sebeobranu, že mi to večer řekla, co se jí stalo, a my jsme to následně řešili. A vyřešili jsme to velmi dobře, mluvili jsme o tom s paní učitelkama a potom i vlastně s mámou od toho dítěte a všechno dobře dopadlo. Jako v tom směru, že ty učitelky to uznaly, protože jako zkusil by mi někdo říct, že moje dítě přehání nebo si to vymýšlí. Prostě to není pravda. Ona taková není. Ona má velký smysl pro spravedlnost a pro pravdu. A může si toto dítě ale vyřešit samo?
Já myslím, že je posilujeme v tom, že říct to doma není žalování, že je to jeho kompetence, které by měl využívat a je to tak úplně v pořádku. Proto, když třeba ta Mariána, já ti pak odpovím, ale proto, když ta Mariána to udělala, tak já jsem mi řekla, hej, ty zachránila vlastně celou třídu, protože tady ten kluk, který ti dělal příkoří, to dělal vícero dětem, ale nikdo z nich to doma neřekl, ale vyjadřovali to, že se jim to nelíbí tím, že říkali rodičům ráno ve školce, já tam nechci jít a plakali. A neřekli, nejdu tam, protože mi vadí tady ten kluk, ale plakali a říkali, já tam nejdu. A ty rodiče, ježišmarja, běž, já už musím do práce, dělej. Mm-hmm. Takže já jsem jí to pak říkám, dívej, tady už nikdo neplače ráno v šatně a to je tvoje zásluha. Ty s tím dětem pomohla a ona byla na sebe úplně pyšná, že si říkala, jo, já jsem vlastně zastavila tady nějaké škaredé chování a bylo to OK. A v závěru ještě ten kluk, který to dělal, on nebyl špatný. Mm-hmm. On jenom potřeboval taky nastavit hranice od těch učitelek, potřeboval větší pozornost a větší péči. Takže já si nemyslím, že každý, kdo nám škodí, ubližuje nebo nám dělá příkoří, tak musí hnedka mít tu nálepku agresor, ale potřebuje třeba trošku nasměrovat a říct, hej, takhle ne. Mm-hmm. Protože spousta lidí to neslyšela nikdy, ani ve svém dospělém věku. Mm-hmm. Dneska tady na chodbě byl nějaký divný pán, který něco hlákal a možná taky nikdy neslyšel to, že se tak chovat nemá, že tady každý říkal, jo, to on dělal vždycky a naučil se až teď být trošku srovnaný. Ale já si nemyslím, že to je OK. Já si myslím, že je v pořádku nastavit hranici a říct, takhle ne, takhle se mnou nemluvte, já vás vůbec neznám a je mi to nepříjemný. Mm-hmm. No možná to bude první hlas po 10 letech, co to uslyší, po 20. Vraťme se ještě k té otázce u dětí. Může si to dítě vyřešit samo a pokud možno jak? Jak toto děcko udělá? No, tak to učíme. Další princip moderní sebeobrany, postav se za sebe, to znamená zvedni ruce před sebe a řekni ne, nebo to se mi nelíbí, nebo takhle ne. A je dobrý, my jsme to tu Mariánu učili na takových situacích, kde toho moc nestratíš. Takže když si třeba hráli s kamarádkou u nás doma a já nevím, ona chtěla ta kamarádka půjčit nějakou její oblíbenou hračku, kterou ale ona půjčovat nechce, protože se o ní bojí, tak třeba tam si to trénovala, jako ne, tuhle ne, ale dám ti tuhle. Třeba. Takže takhle ona se to učila. Takže ano, dítě se samozřejmě může postavit i samo za sebe, když nechce využít toho, že to řekne doma nebo tetě nebo učitelce. Když mluvíme o těch kurzech pro děti, v jakém věku k vám děti chodí na kurzy moderní sebeobrany? Chodí první stupeň, tam začínají. Ale myslím, že dává, jako soukromí lekce si u nás může vzít kdokoliv, takže když by tam byl nějaký školkový dítě, tak to je možné. Jak jste se svým mužem budovali značku moderní sebeobrana? Co bylo nejdůležitější pro to, aby tomu lidi uvěřili? Tady zase platí to, že my jsme jako cíleně strategicky nic nebudovali. Jsme se ráno... Protože to mi neříkej, že to byl pokus omyl a je z toho teď jako částečně ano, dlouhý roky to tak bylo. Tak i takhle to jde, přátelé, takovýhle biznis formou pokus omyl. No jo, ale je to těžký. Hele, nám se stala taková věc, že my jsme se ráno probudili a měli jsme firmu. Víš? Ale začínali jsme, nebo takhle, my jsme vždycky chtěli změnit svět s Pavlem. My máme oba dva stejný životní názory, stejný postoje a v tom si velmi notujeme. A oba dva nemáme rádi, když někdo trpí nějaký bezpráví, ať už na zvířatech nebo na lidech. To je jedno. A tohle nám dávalo smysl a navzájem jsme se v tom podporovali. Takže máme perfektní metodiku, máme kurzy, učíme prevenci, dáme to do celého světa. Ale my jsme si nepředstavovali to, že celý svět znamená, že jednou dostanu investici, abych mohla vykročit opravdu do toho celého světa, nebo že dostanu státní vyznamenání, který mě zase vystřelí někam jinam, nebo já nevím, že budu mít baletní představení s prvkama sebeobrany, nebo, a to je teď novinka, za měsíc křtíme knihu na Slovensku a bude nám to křtít prezidentka Čaputová. Rozumíš? Jako tohle, kdyby mi někdo řekl před těma 10 lety, tak mu řeknu, takhle, ale si to nepředstavuju, já to vidím tak snově spíš. Takže tak, no. No tak to zní úžasně, nelítej nízko, jak já říkám, to jako je naprosto úžasný. A ty znáš z kurzu sebeobrany určitě stovky příběhů. Je něco, co mají ti lidé, kteří k vám chodí společného? Nějaký problém, nějakou bolest, prostě nějaký ten bod? Řekla bych, že všichni lidi, kteří k nám jdou, tak je spojuje odvaha.
ale odvaha, kterou oni sami si neuvědomují. Protože jít někam, učit se zastavit násilí, naučit se, jak si vzít třeba i tu ztracenou sílu zpátky, chce nutnou dávku odvahy, protože ty jsi k tomu musela dojít nějakým myšlenkovým procesem. Buď, hele, co když se to stane, tak co budu dělat, což je obrovská jako odvaha, nebo, což je taky obrovská odvaha, už se mi něco stalo, ale chtěla bych se naučit, co dělat, aby se mi to už nestalo, nebo co dělat, když se mi to znovu bude dít. Mm-hmm. A tam obzvlášť to vibruje, rezonuje. Takže tohle ty lidi spojuje, odvaha. Kdo má tu největší odvahu? Každý, kdo přijde. Mm-hmm. I když u nás je to bezpečný prostředí, u nás se lidi jako nemusí bát, že tam budeme zkoušet a trénovat jejich odolnost, no vůbec ne. Jako vždycky začínáme velmi zjemná, je tam respektující prostředí, traumasenzitivní prostředí, to znamená, že lidi ví, co je čeká, je tam vždycky dobrovolnost, to znamená, nechceš se účastnit tady té modelové situace nebo scénáře, nemusíš a nikdo tě do toho nebude nutit. Naopak, otevře se ti tam nějaká bolest, začneš mít úzkosti, v pořádku, jsou tam lektorky a lektoři, kteří ví, jak to opečovat. Mm-hmm. A takže sice já říkám, lidi spojuje odvaha, ale zároveň i člověk, který sám sebe tak nepovažuje za odvážnýho, ale naopak vystrašenýho, člověka, který si nevěří, člověka, který se třeba ani nemá rád, tak i pro takový lidi to je. A my jsme se zmínili o dětech. Pro mě další velmi jako skupinu, která v tomto potřebuje pomoc, jsou seniori. Hrozně moc se rozmohli takzvaní šmejdi, lidi, kteří ti zazvoní na byt a řeknou, my jdeme odčíst plyn a pak tomu seniorovi ublíží nebo ho okradou. Měla bys nějakou větu nebo nějakou zprávu pro lidi, seniory, kteří jsou vlastně takhle v nebezpečí, jak je vůbec nevpustit do toho bytu, co jim říct, aby odešli, abychom je nějak jako namotivovali v tom, že nemusí jako se bát? Přijde mi dobrý, aby osoby blízký, buď rodina, nebo pokud už nemají rodinu, nebo je příliš vzdálená, tak třeba v pečovatelském domě nebo v domově seniorů, tak aby tam probíhala osvěta o tom, že můžou někoho odmítnout. Protože s tím máme problém i my, lidi středního věku, který jedeme ty kariéry a máme se dobře a míříme tam na vrchol, tak i my s tím máme problém. Natož lidi, kteří jsou z jiné generace, generace, která zažila socialismus, kde se muselo mlčet, šoupat nohama a nevyčuhovat, tak mně přijde důležitý posílit seniory v tom, aby věděli, že můžou někoho odmítnout. Že není nic neslušného, pokud mi volá neznámý číslo, buď to nezvednout, anebo to zvednout, ale když mi to přijde divný, když to není nějaký omyl, tak to klidně tipnout, bez rozloučení. Nebo někdo na mě zvoní, je úplně v pořádku jít do okna, podívat se, kdo to je, neznám ho, tak dělat klidně, že nejsem doma. Nebo si sedět dál v tom křesle, koukat na televizi a ignorovat toho člověka. Já je opravdu nemusím pouštět a něco jim vysvětlovat. Ne, nemusím. Mm-hmm. A to je podle mě to cenný, protože lidem nedělá problém to říct, to se mi úplně nehodí, ale odmítnout a zarazit to už vlastně v tom prvním kroku. Chodíte třeba do domovů seniorů nebo chodí k vám seniori na kurz? Chodí. Není to naše úplně cílová skupina, není to příliš zastoupená skupina, ale chodí. A nejstarší paní, která u nás bylo 87. A ta přišla proč? Ta přišla, že si to našla na internetu a že takhle chodí po různých kurzech, že jí to zajímá. Že to dělá celý život. A to byla paní, ta byla tak za prvé krásná a za druhé číperná. Jako, podle mě to byla Jasmína, když byla jako mladá. A Jasmí, kdyby ses mohla vrátit ke svému mladšímu já, co by si řekla? Jakou větu by potřebovala slyšet dívka, která tehdy nevěřila, že má tu sílu jít dál? Kdybych já na sebe mohla promluvit, to by bylo těžké, abych neposlouchala. Dobře, tak promluv k ženám, dívkám, mužům, k těm, kteří mají teď pocit, že to třeba nejde. Jakou zprávu bys jim řekla ty jako Jasmína, jako žena, která si prožila, co si prožila a jako Jasmína, která dneska pomáhá lidem? Postav se za sebe, protože ty za to stojíš.
Koukám na ty tvoje 3 tečky, který máš a který by měly asociovat ty 3 tečky na konci věty, tak pro mě to je ty za to stojíš. OK, dobře, ty dík. Takhle to budu vysvětlovat teď. Tak jo, Jasmí, já ti moc krát děkuju. Já mám úplně poslední otázku, kterou vždycky dávám. Já jsem milovnice knih a lidé, kteří mi chodí do podcastu PR-oviny, také velmi čtou. Ty tady máš knihu To byl jen vtip, kterou jste napsali se svým mužem. I já ji mám doma, děkuju za ní, je velmi hezká. Ale tu teď pomineme, jo? To jsme teď ukázali. Tak, jaká kniha tě provází životem? Já to řeknu, i když to asi většina lidí nebude znát. Já často čtu dokola ty samé věci a je to autor Franz Kafka, pak Dostojevský a pak Jaroslav Havlíček. A protože jsem to četla jako mladá, znám ty pasáže nazpaměť, tak si to někdy chci připomenout, jestli skutečně je tam ta spojka, nebo jsem si to teď vymyslela, takhle si hraju. Ale knížka, která mě zasáhla a kterou vím, že si přečtu ještě jednou a zároveň bych se s ním chtěla skámošit, protože cítím, že budeme kámoši, ale jsem v tomhle taková opatrná, tak mu to takhle vzkazuju přes podcast, tak je spisovatel Marek Torčík, který napsal Když rozložíš paměť. To je skvělá knížka. Navíc pochází z Moravy, z podobného místa jako já, takže on, když to tam popisoval, tak u nás to bylo úplně stejný. A já myslím, že bychom byli dobří kámoši. Akorát je mi blbý mu to říct. Ale asi mu napíšu, já nevím. Tak třeba si poslechne PR-oviny, víš? A půjde to mnohem s nás. Hele, já už jsem takhle posílala vzkaz, myslím, Adéle Elbl přes nějaký podcast a neozvala se. Neozvala se, tak vidíme, třeba to teď vyjde. Tak vidíme. No. Jasmí, já ti moc děkuji za čas, který se nám věnovala, za to, co si nám tady dnes řekla. Přeji ti jenom to nejlepší, protože ty za to stojíš. A děkuji i vám, že jste poslouchali nebo jste se na YouTube koukali na PR-oviny. Já se na vás budu těšit příště a budu ráda, když podcast pošlete dál těm, které zajímá a kterým může v případě našeho dnešního podcastu i pomoct. Mějte se krásně. Loučí se s vámi Zlata Biedermanová a Jasmína Houdek. Děkuji pěkně, mějte se.